Vážení a milí přátelé, máme tady Delfínka. Já budu vstupovat do výběhu jedničky. Ahoj Delfí, Delfínek srdíčkový, krásný kocůrek. A já musím říct, že Delfínek má nemocné horní cesty dýchací, ale to vy všechno už víte. Žije ve výběhu, když byl propuštěný z hospitalizace, tak bydlel v pokoji Maxíčka, ale měl ty horní cesty dýchací zasažené natolik, že jsme vlastně ho dali do výběhu jedničky. Tady měl kamarády, které potom vlastně, když mu trošičku cvaklo v hlavičce, tak ty kamarády vyhnali, jinak je to hodný kocourek a my známe příčinu, proč to udělal. Ve vedlejším výběhu začal značkovat kocourek a už to jelo. Ale pojďme k tomu, jak Delfínek přišel do útulku. A Delfínek přišel jako chudinka, jako chudáček, jako kocoureček, který byl úplně na kost vyhublý, ocásek mu trčela, taková špičička mu trčela, byl hubený, byl nemocný a nebylo to s ním vůbec to nevypadalo dobře. Zvýšené ledvinové hodnoty, krevní bakterie, horní cesty dýchací nemocný, ale nakonec to zvládl a časem, po delším čase, zrovna když tady byly takový ty události, kdy Delfínek vlastně vyháněl ty své kamarády z výběhu, tak on po dalším čase v podstatě začal chlapeček být v takové lepší kondici a podstoupil revizi zoubku a kastraci, takže už je kastrovaný, zoubky má zrevidovaný, je to hodný kluk, sledujeme jeho zdravíčko. Doufám, že ten obraz budete mít dostatečně světlý, protože já to vidím tmavě tady na videjku, ale to nevadí, chtěli jsme vám ukázat, jaký je to krásný kluk. Jak se tady kutálí, jak se tady válí, jaký je to parádníček, který vám posílá mnoho pozdravů. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.